Logisek! Už jsme měli i vyjet, prostě ale oni nás berou o náš čas na autobuse. Tam nic nejde. Say hi. Tady jsou naše šuplíky s jídlem, víš, toho je ale fakt hodně. Ale ještě jsem tam nedala moje jídlo. A jo. Jakoby tenhle pokoj je prostě naše. Jsme podepsaný Vlaškem. Po 2019. Stále říct, ale. Dívej, Terka, be. My jsme hrozný fejkový k***y. Jsme tady spolu postýlku. Jo. Že Bea nechce spát nahoře, tak ji bude spát jenom. Holky šli čůrat a nechali mě tady samotnou a já se bojím. Proč nesvítí? Je kolik? 0.39. My jsme na mobile chýme tady nějakou čokoládu. Nemůžeme spát. A řekli jsme si, že prostě nebudeme spát. Terka je tučňák. Mám kaši. Oh my god, jedeme na svět. To nic. A jsem celá růžová až na svobodu. Jendo, grá. A kem mi píči se jako peko. Čirem na lanovce. Jedu na kotvě, i když já spadnu a natáčím se na mikrofon se, kde mi padá mobil z ruky a nejdu tam vidět určitě. Jo, dobrý to je. Jo, máme smažák. Takže udělali jsme si maču, jdeme koukat na Netflix. A co si vezmeme bebečka? Koukáme na Wings, už asi po desáté. Jsou krásný mraky. Udělala jsem si kaši a teď mám malinovou dneska. Mňam. Uklízíme, nebo já jen to mě uklízím. Obouváme se ty. Druhý den, lanovka poprvé. Teďka jdeme s Beo, která má lyže, takže je v jiném týmu. Dneska tady nikdo není, mrholí. A sníh je debilní. Takže super. Potvrzuje, že každý snowboardista potřebuje svýho lyžaře. The day is not the slay. Máme hranky s Terkou. Jak to feeluješ, Beo? Chybí mi smažák. Den třetí na svahu. Dneska je crisis day. Takže budeme jít jenom dopoledne, do půl jedné. Strašně moc lidí. Jo, brutálně. Málem jsem se teďka napálila do jednoho kluka. Já taky. To je. Je to pár. Jdeme hrozně, ale jedeme poslední tady kotvu. Závěrečnou jízdu. A pak pojedeme už do autobusu a na chatu a tam nevím, co jako vymyslí učitele. Na obě budeme mít kynutý knedlík. Ruchovou náplní. Já se mě těším. Dnešní den byl velice najetý. Ano. Přesně, taky říká, že ano. I'm blowing kisses. To by taky bylo. Taníku, se nám povíš. Dneska to bylo velice výborné. Málem jsem se zabil, ale nespadl jsem. Tudíž dneska to hodnotím 9 z 10, protože odpoledne máme knedlíky. Všichni se na ně těšíme. A má všichni žízeň, chceme umřít, ale užíváme si to. Dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Yes. A užívejte, dejte mi like, odběr, báře. No, kolik dáváš bodů z 10 dnes? Jsou to moje brýle. No, jak to hodnotíš dneska? Jo, jak hodnotíš? Dneska to hodnotím velice suprově. Jsem mohla jezdit s nima a nebylo to nudné. Tak já jsme dostali přednášku o tom, že bychom jít dneska na oběd. Páro, můžu ti poslat to video, jak jsem se rozsekal? Jo, já to tam dám. Takže to píš nejže? Jsem na to píš. Já taky jsem. Popiš tvůj styl lyžování. S ní stál za ho***. Řekla jsem styl lyžování, ale to se taky počítá. No tak. Takže jedeme na oběd, jo, super. Jo, nedlíky. Jdeme do obchůdku, koupíme si, dochází nám mlíko. A zítra vychází třetí řada Autobanks.
takže jsme mega excited. Budeme na to koukat a nebudeme spát. Koupeno. Chutná ti na ty. Máme Alpro, protože bylo celkem bylo levný. Mám tady dvě marsky, protože miluju. Pro segry mám čokolády. Máme pití. Cík mi koupil vlastně dvě čokolády, protože nevěděl, jestli mám ráda tu hnědou nebo bílou, tak já jsem bílou dala bej. Kámo, to je úplně bobí, pupí. Miluje Maxe. Ano. Takže už zbývají jenom 2 minuty do Ultramax. Už jenom minutu. Je to tam, je to tam. Zapni to, dělej, zapni to, zapni to, zapni to. From the very beginning. It was always cooks. And folks. Čtvrtý den na sjezdovce. Outer Banks. Je to úplně mega dobrý zatím. Viděli jsme polovinu prvního dílu. Oni tam mám v rukávu. Pojedeme slalom. Se na něj strašně netěším. Chvíli. Jedeme. Domčo, jed to. It's alright. Yeah. Čekáme, za chvíli jedeme závody. Tady já fakt nechci. Jdu poslední. Who cares, right? Opět hranolky, jak jinak, že jo? Jo. No, proč? Jedeme to už zase na lanovce. Nějaký moudro, Maxi. Když máte rýmu, je to jak čistý trýdu, stojí to za... je nám zima. Na svahu. Máme volno, je tady zima. A je tady mlha, jakože extrémní. Natka jede s hulkama. Já udělám otočku. Koukejte, koukejte. Ne, ještě jenom. Jo. Tak se slyším hudy. Díček, vstáváme. Dobré ráno. Halo. Vstáváme. Dobře. A jsme nějaká služba. A víš, pouštíme čaje. Balící krize nastala v den odjezdu. Balíme, je poslední den. Takže tak. A to mi máš podat, víš, když jako čapnu, tak asi to máš vrátit. Ty. Aha. Last day na sjezdovce. Jsme na sjezdovku a já vypadám divně všech blíbých. No mě bolí. Poslední první lanovka. Dneska tady nikdo není zase. Je strašná mlha, takže nevidím. Vidím na metr. Máme zase svačinku. Svačinka time. Tady jsme na kotvě a je tady strašně dobrý na kraji sníh, protože tam je takový ten Manchester ještě a není zmrzlej, takže je to takový ten, o kterém se jezdí fakt dobře. Logisek, prší nám tady, stojí to úplně za nic, poslední den, jedeme domů. Bude to fakt strašný úplně, nedá se lyžovat, mlha, nikoho nevidíte, to je strašný úlet, ale bude na oběd řízek, to bude bomba. A tohle je konec reportáže TV Prima Hozova News. Oběd. Vidíte u dalších news, teďka jedeme jakoby cestou autobusem domů. Dnesky jsme se napadali tím řízečkem, jak jsme se bavili na lanovce, ale teďka už tak, kdyby takhle drakíme domů, za hodinku bychom tam měli být. Tohle jsou Prima News, holzová.cz. Krá! Jedeme domů, barberka má 19%. Je 16.52. A je schůdná jen s plečem, tím jste si zbytečný. Kolik zbývá, víry
to je beautiful. Takže je kolik? Okolo 5:00, ne, okolo 5:30. Půl šesté na cestě domů. Stavili jsme se na benzínce, koupili jsme si tady Starbucks za kilo. A teď jdu na taste test, jo? Je to dobrý, je to sladký. Okay. Je to fakt dobrý. A je to sladký. Úplně ty to šotne, ta sladká chuť. To je fakt dobrý. Jsme na parkovišti, part 2. To je sýr a vajíčko. Ještě to nevidělám. To sýr a vajíčko, nejlepší to už je tady toto. Dělej. Ono to se chci. To bude hnusný, Báro. Tak je to studený, ale je to chutná. Jo, normálně to vystřed. To je naše tady Queen, která nás vozila celý náš pobyt. Já jsem to říkala, ale já jsem se na snowboardu vymlela. Jakože jsem... Já nemůžu chodit na její bat. A já jsem se vymlela spadat. Počkej, udělám efekty, ty ví. Jedu svoje toasty. Tak čau. Konec! Dejte like a odběr a sledujte další bylo vlogísky. Bylo to s vámi pěkné a bylo toho dost. Ano, sledujte další vlogísky. Konec a lyžáku je zvonec. Pápa! Hi!